Čau lidi, zdravím vás u dalšího dílu z Minecraftu. Dneska jsem tu já, zase opět Callum Brandon a se mnou je tu kámoš Ipersonda. Zdravím. Dneska to bude z Minecraft serveru a chtěli bychom vás pozvat, děláme pozvánku na tento Minecraft server. Takže polovinu z toho se mnou stavil Ipersonda, že jo? Ano. No, takže tady máte admin tým. Já vám tam vyletím, tady takhle se koukněte. Vidíte, když k tomu přiletíte, tak vám to napíše k tomu, že to je majitel, to jsem já. Tady Nia Freestyle, to je builder. A Ipersonda, ten je OPčko, ale ještě tam není postavený. Takže pak půjdeme do warp skákačka. Hej, běž ke mně. Počkej. Ano, co je? Běž ke mně úplně. No, Počkat. to nepíše. Teď jdeme na warp skákačka. To jsem taky stavil s Ipersondou. Děkuju. Vidíte, tady, takhle skákačka. A tady takhle, když tam pak vyletíte, tak tady to máme vymakaný na command bloky, že když zmáčknete na Hej, tlačítko, můžu se tam podívat. tak Callum Pojďme Brandon, tam. že vám to ukáže, že to vyhrál. Takže třeba když já budu sem, portnu tam Ipersondu, počkat, here, Ipersonda, tak Ipersonda, zmáčkni tlačítko. Vidíte? Tak to ukáže, že Ipersonda je vítěz skákačky. No, pak ještě jsme postavili před chvilkou PvP arénu. To ještě pak musíme dostavit. Toto je jenom obklad, takže až sem přijdete, tak tohle určitě bude krásně hotový. To jo, ještě tam uděláme i větší takovou. Takže, Tady, jak vidíte, tam bude farma. jo, to taky, to máme už taky uložený warp. Tady jsou, no, ano, tady jsou ale celkem hodně laguje, takže, Jo, to máš pravdu teda. Spawnery. no, to jo. Na spawn. Škoda. No, To- tak tady to bylo takové kratší video. No, takže IPinu serveru určitě bude na YouTubeku. Jo, teďko mám 2 FPS, teďko se mi to pěkně laguje. Takže já se s váma loučím a čau a žijte Minecraft.